Stáváme máme u startováru Ručováno, vypadá to 33, či tam nám to zahodil maďarský rider a 33 v čele s 33 vítěz Louka Uničovské zes, za ním loptovačka David Matějík s bylickým riderem David Matějík, to ustává je na dva, David Matějík na dva na trojici osmička Tomáš Hrtěle, 27 Viktor Oldřich Urova, takže to máme, tam nám někdo zůstal na zemi. Tam nám zůstal jeden ze stůla zemi, jak vypadá v čele, pojďme se věnovat čelu, takže vítěz Louka, David Matějí a s osmičkou Tomáš Hrtěle, Cimová, Hodavý, vypadá to tak, 33 vítěz Louka, David Matějík nakonec těsně uhájil tu druhou pozici.